Tak, co pak to francouzi zase provádějí? Týden do olympiády a Paříž řeší sérii násilných útoků. Ano, letní olympiáda, svátek sportu a věc, do které by se politika vtáhat neměla. Ha, <laughs> to byl dobrý vtip, že jo. Každopádně ano, letní olympiáda je spíše v poslední době taková ta show, kdy se stát předvede, že na to má prachy, že umí udělat ten festival toho sportu, že umí vydělat peníze po tom, co investoval peníze, a zároveň zpropaguje svoji vlastní státnost, protože je přece tak úžasný a skvělý, a je skvělý, když za Olympiádou vlaje tvoje vlastní vlajka. Prostě jednoduše, Olympiáda už dávno není především o sportu. Olympiáda je o prezentaci státu jako takového. A myslím, že to začalo někdy v roce 1936, kdy Olympiádu využil jistý rakouský malíř k tomu, aby spropagoval svůj režim inspirovaný buddhistickými symboly. Prostě a jednoduše olympiáda je politická akce především. Tentokrát se po čtyřech letech pořádá v Paříži a světe se, provázejí obrovská bezpečnostní opatření a zároveň jí provázejí problémy. Do Paříže se totiž v tuhletu dobu stahuje obrovské množství lidí. Na Olympiádu vždycky přijede úplně gigamoc lidí, a do Paříže taky vždycky přijede úplně gigamoc lidí. Takže se tady spojila Olympiáda s nejnavštěvovanějším městem na planetě. BUM! perfektní mix na to, aby se měl přelidněný místo, který má navíc problémy s kriminalitou a neustále tam hrozí nějaké teroristické hrozby, aspoň na nějaké úrovni. Já nechci říkat a nechci malovat čerta na zeď, ale podle mého názoru se tyhle olympijské hry stane něco špatného. A už máme nějaký přezvěsti, už se dějí nějaký špatné věci, povíme si o nich, ale teď bych rád řekl, co se podle mě může stát co jsou takový ty roznětky toho, že by mohlo dojít k nějakému průšvihu. Tak za prvé jsou to olympijské hry ve Francii. A jsou to olympijské hry v zemi, kde je velká muslimská menšina. Zároveň jsou to olympijské hry, kam přijeli židovští sportovci. A zároveň tyhle ty olympijské hry se konají ve chvíli, kdy probíhá válka mezi Palestinou nebo Hamásem že jo, a Izraelem. Nechci říkat, že se tady zopakuje Mnichov nebo něco takového. O to už se postarala Reklama od Adidasu, s palestinskou kriti kritičkou Izraele, která hrála modelku v té, v té reklamě. Jo? Nechci říkat, že se to zopakuje, ale kdyby se to mělo zopakovat, tak bych se tomu vůbec nedivil. Jo? Samozřejmě, i organizátoři Olympiády, tak by se tomu asi očividně nedivili a díky tomu mají izraelští sportovci větší policejní ochranu. Takže doufám, že. Tahle ta velká policejní ochrana odradí případné útočníky, které by to třeba chtěli, kteří by to třeba chtěli zkusit, a že to bude stačit a izraelští sportovci budou tentokrát v pořádku. Úplně stejný příběh je to o, u ukrajinských sportovců, protože m, buďme k sobě upřímní, sportovní akce, na kterou nebylo přizváno Rusko, ale Ukrajina ano, a jsou tam pouze ruští sportovci, kteří ale odmítají ruskou válku a nebudou sloužit pod ruskou vlajkou. A tak dále. Tak tahle akce by mohla být sabotována nějakým, nějakým způsobem z ruské strany. Případně by mohlo dojít k nějakému útoku na ukrajinské sportovce, nenutně organizovaný. Nejenutně organizovaný ruskem, ale už jsme měli i nějaké informace o tom, že ruští agenti plánovali narušit, narušit ceremoniál a ten, tedy tu úvodní akci při začátku Olympiády. Prostě a jednoduše, tyhle ty olympijské hry mají spoustu takových bolestivých bodů, kde se může něco posrat a dějí se ve velmi napjaté atmosféře, kdy to, že tam, že tam je nějaký ten punt z toho, že to je svátek sportu a že je to nějaký sjednocující a že, to, že má být mír a bla, bla, bla. Je to zkrátka taková ta situace, kdy tahle ta úroveň těch olympijských her vůbec nikoho nezajímá, protože tady máme rozjetý konflikty, máme tady rozjetý jako solidní politický soupeření a ta olympiáda ta olympiáda v žádném případě nevyhovuje těm, kteří stojí nějak ideologicky třeba proti Francii, potažmo Evropě, potažmo Západu, protože tentokrát právě se má nějaká západní krajina blízknout v té olympiádě. Tudíž jo, očekávám nějaký průser, očekávám spoustu problémů a nemyslím si, že průběh olympiády bude hladký. Samozřejmě na to, aby Aspoň byla šance, že průběh Olympiády bude hladký. V tuhle chvíli v Paříži e, dohlíží desítky tisíc policistů. Ale očividně to nestačí. Jo, máme tady už nějaké zprávy o tom, že proběhla rozsáhlá sabotáž. Na železničním systému, železnici v Paříži ochromily před začátkem olympiády žhářské útoky, takže pro, proběhla rozsáhlá koordinovaná sabotáž, která právě měla narušit průběh a začátek olympijských her. E, nevíme, kdo to byl, mohli to být rusové, mohli to být e, izraelští, e, pardon, palestinští fanatici, mohli to být muslimové, často takhle v minulosti útočili levicoví radikálové. Takže někdo, někdo to prostě byl, byla to koordinovaná akce nebyla to žádná porucha, nebyla to žádný vandalismus, byla to prostě nějaká koordinovaná akce nějaké větší organizované skupiny a už tady prostě máme ty náznaky toho, že ta olympiáda bude pod palbou. Samozřejmě ohledně toho napětí jsem zapomněl na to, že v tuhletu chvíli ve Francii panuje i vnitřní politické napětí skrze volby a skrze to, že to tam ovládla radikální levice, která mimochodem radikální levice jako taková je proti tomu, aby se Francie zasazovala o účast, pardon, účast o organizace, organizaci olympijských her, jelikož je to strašně drahý, že jo? a levičáci nemají rádi tyhle ty monster akce a radši by ty prachy rozházely mezi minority a tak dále, takže v tomhletom ohledu i tohle může být důvod, proč na tu olympiádu může chtít někdo zaútočit právě ve Francii, že je to nesocialistický, že je to prostě takový. Zbytečně drahý, a Francouzi můžou chtít, ty radikální Francouzi, tu Olympiádu nějak narušit právě skrze sabotáže, jako je právě tady sabotáž železničního systému. Zrovna tak jsme měli teďka nedávno, vlastně pár hodin zpátky, hlášenou informaci, že na pařížském letišti byla nahlášena bomba. Jo? Prostě a jednoduše. Olympiáda ještě ani nezačala a už je tady hromada průserů, hromada problémů, už se na ní vyloženě útočí a to klima vůbec není příznivý. Já se vůbec necítím dobře ohledně té olympiády. Spíš než abych očekával nějaké úspěchy českých sportovců, tak budu každý den vlastně vyloženě otvírat noviny s hrůzou, když to tak řeknu, co si zase přečtu, kde kdo zautočil, kde kdo koho drnutil k styku bez souhlasu obou stran a tak podobně, kde kdo nahlásil nějakou bombu, kde kdo prostě koho přepad a tak dále a tak podobně. Budeme to sledovat uh, každý den. A každý den se objeví zase nějaký problém. A ta Francie, prostě na tu olympiádu, v tuhle chvíli, v tomhle politickém klimatu, v tomhle nastavení Francie, v, tomhle, v téhle atmosféře mezinárodních vztahů, prostě to tam necítím. Prostě ta země není připravená. Necítím, že by měla být připravená. A cítím, že ten průběh bude něčím narušený. Bude něčím narušený. Prosím, napište mi do komentářů, jestli si i vy myslíte, že olympiáda ve Francii dopadne jako průser a jestli si myslíte, že se měla buď přesunout do nějaké, řekněme, neutrální země v rámci rusko-ukrajinského nebo v rámci izraelsko palestinského konfliktu, případně jestli se náhodou neměla úplně zrušit, podobně jako za druhé světové války, kdy taky nebyla olympiáda, já osobně bych se víc přiklánil k tomu, kdyby se olympiáda přesunula do nějaké neutrální země, což samozřejmě nejde udělat na rychlo, tudíž efektivně by bylo možná lepší posunout lomeno úplně zrušit a udělat někdy jindy, že jo? až bude situace klidnější a ne teďka, kdy hrozí teroristické útoky, hrozí útoky radikální levice, hrozí útoky ruských agentů a je to úplně šílený. Jo, I za covidu se posouvala, tudíž, nevím no, podle mě, podle mě se konat neměla podle mě je to velká chyba konat olympiádu v tomhletom politickém klimatu. Takže asi tak.